3 bydla. A nebuď si dole. Jen tak, ale... A uspala to. Jezdí z toho. To vidíš? Kde jsem to lákaně? Tohle je no ne, to nějakým takovým jako být sáčem, kolem těžké, ale to je dobré. No další? Jo. Nějaké náhodou. Tím jsme měli asi předvidět toasty. Náš pak po cestě, až vyjedeme si. Nezastavuju. Jedu. Myslím kurva. Na to pak klidím. Že jdem tak v 6 ráno, já jsem domů na hodinu, až na to